Ahoj všichni, takže je tady opět video s Eliáškem. Tohle video bude šlehačková best friend challenge. A kdybyste se ptali, proč je zase dobylní světlo, tak je to tím, že prostě je to večer, aby jsme je si mohli... Je 3:49. Jo, aby jsme si mohli jít umýt hlavu prostě, aby to nebylo někdy odpoledne. Máme takovýhle plastový talířky. Každá má připravená 5 otázek o sobě. Snad víte, o co jde, prostě když ta dotyčná odpoví špatně na otázku, tak dostaneš lehačkou do ksichtu. Proto si vyrovnáme jí hlavu. Ano. Pravíme naše talířky, pojďme. Tak jo, takže se zase střelím. Kámen, držky, papír, teď. Sakra. Začínáš. Teda, já začínám s otázkou takhle. Takže hned začínáme s těžkou otázkou, jo? Co jsem dělala, když jsi stála první školní den u první A? Já vím akorát, co jste si říkali. Napovědaj, je to úplně nenormální činnost. Zírala si na mě. Říkám, že je to nenormální, každý člověk zírá. Jak já si mám pamatovat, co jsi dělala? Až jsme si to vyprávěli. Stačilo, že jste bylo, stála jsem u dveří, nebo nestála jsem vlastně, ale byla jsem u dveří. Jsi skákala nebo co? Špatně. Já koukala přece. Já jsem si nevyměnila trička, debile. Víš co, ležela jsem na zemi. Cože, ty jsi ležela na zemi? Jo, ty co si o tom nedáme povědět. Můj nejoblíbenější film. Oh yeah, já nevím, jak se jmenuje ten... Jack. Ten. Jak se jmenuje ten film? Ježiši Maria, nějaký Jack to je! No to je hlavní postava, no, ale jak se jmenuje ten film? Jak se jmenuje ten film? Jak to mám vědět? Spadla mi zástěra. Já nevím, jak se jmenuje ten film. Nějaký tom... Vánoce Jacka. Ne. Vánoce. Skoro. Vánoce. Jaký Vánoce? Zimní Vánoce. Ježkovi, já nevím, počkej, zimní, krásné Vánoce, hororové Vánoce, animované Vánoce. Ne. Pojďte, nechutný vlad. Uchylení Vánoce, cima partna. No, tak to nevím. No, ale když ti to říkal vždycky 10krát, veď. Ty vole, ty blas. Jsem zpátky s krabicí. Druhá otázka. Co je pro nás nejtypičtější v kině? Animáky a sedět v první řadě. Oh yeah! Damn. Sedět v první řadě ve prostřed a válet se u toho po zemi. Ano. Tak teď já. Moje nejoblíbenější svátky v roce, jako jsou třeba Vánoce, Halloween nebo Velikonoce. Kolik jich má být? Jeden. Vánoce! Ne! Halloween! No! Byly poskvrněny. Sedat, no dělej. Tak jo, za třetí. Jaká byla úplně první přípravka sboru, kam jsem začala chodit ve 4 letech? Sedmi krásky.
Ne. Pampelišky. Ne, byly to pampelišky, chápeš? Vy jste to řekla jako... Ale druhý! Druhý. Já to nemůžu, že teď přeměnila a pro ní jsou sedmi krásky. No jo, teďka to přeměnila právě, proto jsem to dala. Tady máš, prosím tě, ten šerto, tady máš ubrousky. Já jsem mi dala do držky na ubrousek. Já jsem se oholila. Jo, dobrý, dobrý, lehký. Jako barvu nosím nejčastěji. Zelenou. Ne, počkej, jako nosíš? Jakou nosím nejčastěji? Nosíš, nebo máš ráda? Nosíš. Ty nosíš černou. No, dobrý. Oh, díky bohu. To nosím pořád. Čtvrtá otázka. Co jsem dělala ještě asi tak před měsícem každý večer ve svém pokoji? Tancovala. A? No jako to jo, ale jak? Přesně? S čím? S čím? Uh-huh. No jako, no, tak jasně, že ty to děláš taky. Já s něčím tancuji. Máš mobil, ano? Se sluchátkama. No. Jsi tancovala se sluchátkama. No tak to je jasný. To dělám taky. No nevidíš, to říkám. Tak. Čtvrtá otázka, moje. Ve který třídě jsem začala chodit na veslák? Hele, tohle je to, co zrovna já nevím. Ty jsi říkala, jak dlouho, já jsem říkala, kde jsem začala ty píse. Šestý. Tak pátý. Sedmý. Sedmý. Jestli první nebo druhý pololetí, tak ti ušetřím. Nebo počkej. Takhle, když řekneš jeden, když správně uhodneš jeden ze tří podzimních měsíců, tak ti to řeknu. První pololetí! To bylo první pololetí, já řekla za to. Ale řekni si, máš možnost, máš dva pokusy. Takhle. Takže ze tří mám dva pokusy. A je to jako, že zářeží jen dostatek. Jo. Tři je. Těžko. Já mám hrozně lehkou. No? Pro mě lehkou, pro tebe nevím. No. Přesně měsíc a rok, kdy jsem začala koukat na Violetu. Tak rok to bylo 2014. Bylo 2013. Na 2013 to by to ještě nemohlo, bylo 2014. Teď já nevím měsíc, jak já si mám pamatovat. Počkej! Nápovědu. Jsi ti taky dala hodně tady šanci. Září, říjen, listopad. Listopad. A rok? 2014. Ty debile! To už byla ve 2013. Jo. Dala jsem ti malou. Ona mi to dala všechno na kalhoty. Jako, jak já si pamatuju ten měsíc. Ty jsi mě do toho začala lámařit až v listopadu. No, teď to byl listopad, ty kokošáku. Já jsem řekla listopad. Jo, ale řekla jsi 2014. Jo. Kokošáku. Jo, teď mám na kokošáčku. Máš to fuchu. Já vím. To poslední ti nedaruju. No, ale já jsem ti... V podstatě lehko, všichni to ví. Všichni. Z jaký školy jsem přestoupila na Brzeno? Ne, já si nepamatuji jména! Ne! Jde o číslo. Semička? Jak to kurva víš? Jo, to by to můj bratr. Myslím, že to byla ona. Jestli je to taková ta škola pod Albertem, jak to říct? Taková no. Ta divná škola na Pekan. Počkej, jak jsme to měli teď? Podívejte. Tohle si uhodla. Tohle si půl na půl. Tohle si uhodla. Ty. Ne. Jo. Ne. Já jsem to pak řekla. Já vím. Jo. Nejme, že je to na půl. Já bych ti neporadila s tím veslákem, co to dělat. Myslím, že jsme vyhrali tak nějak obě. Nebo dáme rozhodující kanál. Co? Vymyslíme si každá ještě jednu otázku. Co? To neplatí. To neplatí, ty budeš zlá.
To si pij, že budu. Ty budeš hodně zlá. Tak tohle to je rozhodující otázka a prostě když na ní odpovíme špatně, tak jsme prohráli a když na ní některá odpoví správně, tak vyhráme. Vím, že jsem ti to říkala. S čím měla být deka, kterou jsem si přála k Vánocu? Ještě jsem ti to byl ten Jack! Byl to Jack! Jo! Jestli máš taky něco těžkého, tě zabiju. To bys měla vědět. Z čeho jsem byla celý rok, loňský rok, úplně strašně nejvíc nešťastná a smutná? Z toho, že nebyl Violeta, ale v České republice? Já to řeknu jinak, jo. Loňský rok, 9. třída. Z toho, že bylo to všechno dávat? Bylo to ve škole. Byla jsem z toho strašně smutná celý rok. Nenáviděla jsem určitýho člověka. Bartuška. Nenuď mě to udělat. Zamysli se! Ty jsi nenáviděla tolik lidí! Zamysli se, byl to jeden člověk, kterýho jsem milovala. Jo, Karel. A teď proč? On se toho jak lidi nadávala, nebo se... Je v tom další člověk. Jo, Matesová. Ano. Začala chodit s Matesovou. Ano. A ty si ho pak začala nedávně, přestala jsi si s ním bavit. Ano. A on byl prostě takový pak jako... Ano. Dali jsme si remízu. Takže tohleto by byl konec videa, tohleto byla naše Šlehačková Best Friend Challenge. Skončilo to remízou, protože prostě tak. A řízení! Bylo to prostě úplně... krutý! Ty jsi blbá. Tak jo, tohoto by byl konec videa. Já doufám, že se vám líbila. Napište mi dolů, co se vám na ní líbilo nejvíc a mě to tady teče. Tak jo, mějte se skvěle a užívejte si vaše vysvědčení, protože určitě bylo lepší než to moje. To každý. Teď, kde se to vypíná tady. Ty vole, zase tam nedošáhnu.